to a session. Zlíží dolů do ulic. Ostrou tuškou píše všem. A nesmí uniknout mu nic. Schyluje svétne o pár pater níž, že s náma v obýváku je se však nikdy nedozvíš. Kdybych já ho viděl, jednu malou otázku, jaký je můj úděl. A vzal bych ho na krátkou procházku, kdybych já ho viděl. Měl bych jednu malou otázku, jaký je můj úděl. A proč žiju vysí na vásku, nebem pláče. Kapen za sklonícou. To znamená prý, že už musí jít. Loučí se na mrakodrapech, má runway svou. Snad mi jednou bude u sebe chtít. Yeah, I'll be